Jestli jsi někdy přemýšlela o tom, že by si založila fashion brand, tak jsi na správném místě. Já jsem Áďa a v 18 zakládám svoji vlastní značku a sdílím tady celý proces a tohle je part 3. V minulém videu jsem dělala branding, logo a tak a vlastně momentálně jsem udělala celý logo manuál a vlastně pravidla z práce s logem. No a teď pracuji na té jakoby největší části a to je vymyslet produkt. Tady máte takový jeden sneak peek na jeden produkt, který už je vymyšlený, ale potřebuji vymyslet víc. Chtěla bych mít 2 až 3 produkty a už jsem na nějakých pracovala, a takže uvidíme, co vymyslím. A poslední část, na které momentálně pracuji, je mission. Je to vlastně mise celé značky. A naštěstí jsem byla na horách a za mě úplně nejlíp přemýšlíte, pokud jste jenom se svým mozkem a vymyslela jsem, že chci, aby moje mise byla connection, protože pro mě connection s lidmi v reálném životě je úplně nejdůležitější věc na světě a přijde mi, že tady ten bod musíte fakt hodně promyslet, aby hodně dával vám smysl, aby to reálně mělo nějaký meaning. A pokud vás tady ten journey zajímá, tak hoďte follow.